A my uklidíme pódium, abychom vám nabídli první taneční číslo. Tak, jak je zvykem, v té první půlce stihneme proložit hudební čísla několika tanečními, v té druhé už to většinou není možné, protože máme vzadu bicí a další všechny možné elektrifikované nástroje a ty zkrátka tak rychle už nejdou uklidit jako mikrofony a pár pultů. Přijdu nám tedy tančit žákyně 6. ročníku 1. stupně a její choreografie má podle písně název Bílý koň, je to na muziku zpěvačky Kristýny. Choreografii se žákyněmi připravila Anna Vondráček-Janíková. Obor.